úplně na začátku, než se začaly projektovat opravy této památky, tak římskokatolická farnost Kutná Hora Sedlec stála před otázkou, jakým způsobem se bude celá oprava financovat. Řešily se samozřejmě otázky mimo jiné různých dotací, evropských projektů a tak dále. Nicméně se došlo k tomu, že skutečně celá několikaletá nákladná oprava se bude financovat jen z výtěžku vstupného do tohoto objektu. To znamená, že návštěvníci, kteří přichází, a my se na tom snažíme nějak propagačně pracovat, aby si byli vědomi, že se kostnice opravuje a že výtěžek tudíž, který zaplatí za návštěvu tohoto místa, jde zcela na opravu tohoto místa zase, aby další návštěvníci a další generace návštěvníků v dalších letech se mohli přirozeně vstoupit do tohoto prostoru. Vzhledem k probíhající etapě obnovy kostnice dále probíhala obnova jižní terasy. Z hlediska stavebně historického průzkumu bylo naprosto klíčové se podívat vlastně pod souvrství, která byla tady na té jižní terase. Po sejmutí těch horních vrstev a odhalení rubu kleneb jsme zažili mnohá překvapení. Především se ukázalo, že všechny 3 klenby jižní terasy pochází ze středověku a nejsou tedy barokní z období Santiniho opravy kostnice, jak jsme předpokládali. Rozdíl je v tom, že ty středověké klenby jsou kamenné, jsou mnohem mohutnější, než by byly cihelné barokní. Když jsme otevřeli tady ty vrstvy terasy, jako byla jediná krytina a další souvrství, které bylo pod ní, tak jsme zjistili, že ta situace není úplně taková, která odpovídala projektové dokumentaci a bylo potřeba tady přistoupit a vymyslet nějaká nová řešení, které by odpovídaly té nálezové situaci. A tady bylo zajímavé, že teda jsme se museli poprat s technologiemi, které se neužívají tak často a které jsou historicky dokladatelné, třeba používání olověných plechů v kombinaci s měděným plechem a různé alternativy tepelných izolací s ohledem na životní prostředí a s ohledem na historickou povahu té konstrukce. Takže nepřipadá tady v úvahu používání nějakých nových technologií, foliových systémů a různých polystyrenů a prakticky umělých mód, ale snažíme se tady co nejvíc přiblížit těm historickým technologiím, které se používaly na takhle významné památce, jako je kostnice. Nález té odlehčovací klenby nás přinutil zamyslet se nad tím, jestli by nebylo dobré prostě zanechat nějakou správu budoucím generacím. Příprava oprav kostnice probíhá už od roku 2011, takže jsme v té zprávě obsáhli tyto přípravy a vlastní realizaci oprav první etapy. To znamená, v první etapě se opravuje krov, střecha a terasy. Součástí této zprávy byla i příloha, místní tisk a články, které se vlastně vztahují k těmto opravám. Dodělali jsme teda souvrství, který se skládá z nějaké tepelné izolace. Jsme hotovi s mazaninou, která je podkladem pro hydroizolace, které teda budou v tomto případě tvořeny měděným plechem a olověným plechem v případě žlabů a těch odvodňovacích prvků a následně na to teda bude do lože položit nová dlažba z pískovcových bloků nebo z kamene. Na nároží vidíme armování velikými opracovanými bloky. Pod tím vlastně je část ubouraného opěrného pilíře. Ta nálezová situace jasně ukazuje, že ten pilíř je mnohem mladší. Byl přistaven dodatečně. Potom zajímavost je zbytek středověkého chrliče a krytí koruny středověké stěny
žlabovými kameny, na kterých bylo pravděpodobně kamenné zábradlí jako balustráda. Středověkou úroveň jsme zakryli vrstvou zdiva z lomového kamene. Zítka novodobá, která byla ve velmi žalostném stavu nad touto úrovní, byla zbourána a vyzděna znovu. Použili jsme cihly, abychom jasně odlišili, že se jedná o novou stavbu z 21. století. Naše snahou je samozřejmě mít terasu dokončenou do zimy, včetně teda dlažby, a přesunout se na druhou část, na tu severní terasu, kde bychom prováděli práce, které lze v zimě provádět, to znamená odstranit nějaké to souvrství a zjistit tu situaci, jaká je, protože nás možná čeká i překvapení na této terase a zjistíme, že tady je třeba potřeba taky některé změny, aby jsme na ně byli připravené, mohli včas objednávat speciální materiály a tak dále. Úkolem archeologa v roce 2015 v rámci probíhající etapy rekonstrukce Karneru Všech svatých v Kutné Hoře Sedlci bylo především podílet se na dokumentaci odebírání zásypů kleneb ochozů, kde se ukázalo, že mladší barokní zásypy obsahují poměrně velké množství druhotného středověkého materiálu. Konkrétně se jednalo o kamenné články, části vlastně původní gotické architektury, které jsou velice důležité pro časové zařazení vlastně výstavby zdejší stavby a vůbec nám dokládají i, jakým způsobem stavba vypadala, jaká byla její vlastně původní vizualizace. Dalším nálezem, který se tady v souvrstvích nad klenbami našel, bylo torzo gotického žebra. My jako badatelé pořád rekonstruujeme nebo se chceme vlastně přiblížit k tomu, jak rekonstruovat horní klenbu kaple. A toto žebro by nám v tom také mohlo pomoct, protože se domníváme, že by to mohlo být žebro právě z té horní kaple. A podle jeho dimenzí bychom mohli tu klenbu zrekonstruovat. Podstatně zajímavější ale v tomto ohledu byl možná nález tohoto drobného kamenného článku, který představuje zakončení hlavice fiály. Dokládá nám, že ta stavba toho Karneru skutečně reflektovala ty pokrokové vlastně západní směry. Tento typ vlastně výzdob byl typický opravdu pro tu vrcholovou gotickou architekturu, budovanou těmi nejlepšími stavitelskými hutěmi. To, že nyní zpřístupňujeme veřejnosti jižní terasu, to není žádné novum, protože schodiště, které sem ústilo, je zachyceno už na sedleckém graduálu z konce 17. století. Horní kapli zpřístupňovalo dvouramenné schodiště, které je tady zakresleno. Podél stěn té terasy jsme nalezli i zbytky dlažby barokní z cihel výšky kolem 60 mm položených na plocho a bylo vidět, že byla hodně zvlněná a byla spádovaná k chrličům, které procházely těmi parapetními stěnami. Není nám vůbec jasné, jak to mohlo fungovat, protože musím přiznat, že i dnes máme velké problémy s tím, jak vyřešit jak hydroizolaci, tak tedy kondenzace v takto velké terase. Nicméně stavba to přežila, takže to zřejmě asi úplně špatně vyřešené nebylo. Když se přeneseme zhruba o těch 700 let zpátky, tak si musíme představit, že jižní terasa byla krytá pravděpodobně kamennými deskami, které zaúsťovaly do žlabu, který obkroužil tu jižní terasu a před ní byl kryt atikovým zábradlím. Kde je vstup do kaple, tak tam opět čekalo další překvapení na nás, a to objev schodiště. Jsou to 4 stupně, které sestupují kamsi na rub klenby a není nám vůbec jasné, jak tedy vypadal ten středověký povrch klenby, protože tam už nezbývá žádná výška. Protože to schodiště je poměrně zajímavý nález, tak jsme se rozhodli
ho nezakrývat tím povrchem terasy, jak bylo původně plánováno. Operativně jsme tedy změnili projekt v tomto místě a navrhli jsme tam jakousi vpadlinu do dlažby. Náročné je odvodnění této vpadliny, protože jsme přes celou terasu museli vlastně vytvořit nový kanál, který odvádí vodu tady z této vpadliny na jižní stranu. Můžeme vám slíbit, že příštím rokem bude terasa jižní zpřístupněná, předaná investorovi tak, aby mohl ji pak využívat dle své libosti, protože ty práce by měly být zakončeny letos, maximálně nějaké drobné dodělávky na jaře.